Vítejte u dalšího videa, ve kterém si ukážeme další zajímavý a přitom jednoduchý karetní trik, takže divák malíček zamíchá, následně si z něho jednu kartu vybere, dejme tomu, že se mu zalíbí právě tato karta. On si samozřejmě prohlédne a také si zapamatuje. V tomto případě zde máme ESO pikové, velice dobrý výběr. Následně ho požádáme, aby nám kartu vrátil a my potom balíček pěkně promícháme. A to samozřejmě všechny karty máme, takže můžeme ještě takto, aby se nám to skutečně pěkně promíchalo. Pokud bychom tento trik ukazovali někomu zcela neznámému, tak se ho nyní zeptáme na jeho jméno, protože to bude právě jeho jméno, které nám pomůže tuto jeho kartu najít. Takže dejme tomu, že divák řekne svoje jméno, třeba Petr. Vyhláskujeme si tedy Petr. P-E-T-R. Nyní budeme toto jméno používat dále, budeme hláskovat ještě několikrát, takže P-E-T-R, tuto kartu eliminujeme. P-E-T-R, P-E-T-R a jako poslední karta na stole nám zbývá tato karta a je to diváková karta, tedy ESO pikové. Takže to by byl trik, nyní se společně podíváme na jeho vysvětlení. Jedná se o velice jednoduché kouzlo, které navíc využívá osobní informaci od diváka, to znamená jeho jméno. Nejlépe tento trik tedy působí na publikum, které vidíte poprvé, protože je jasné, že jejich jména neznáte a přitom je to právě divákovo jméno, které poslouží k nalezení hledané karty. Tento trik nepotřebuje žádnou přípravu, můžete ho tedy ukazovat kdekoliv a kdykoliv. Jediné, co musíte udělat, je dostat divákovou kartu na druhou pozici od vrchu balíčku. Na to existuje spousta metod, já vám nyní několik metod ukážu a ukážeme si ostatně celé toto kouzlo, jak funguje, takže jdeme na to. Takže nejprve si ukážeme metodu, která byla použita v předvedení, to znamená divák si vybere jakoukoliv kartu, dejme tomu tuto, on si ji zapamatuje, v tomto případě se jedná o trojku pikovou. Následně mu dáme takto rukou pokyn, aby nám kartu vrátil, on tak učiní, zbytek balíčku dáme takto nahoru, ale přitom si budeme malíčkem takto držet mezírku. Nyní už je velice jednoduché tuto kartu dostat nahoru, stačí udělat 1, 2, 3, kartu máme tady nahoře. Samozřejmě potřebujeme dostat na druhou pozici od vrchu, takže stačí udělat takto rifle shuffle a při tom míchání si dávat pozor na to, aby nám ta karta skončila tam, kde potřebujeme, to znamená tady nahoře. Těch způsobů je, jak jsem říkal, celá řada. Pokud bychom neměli stůl, tak by si divák vybral kartu, zapamatoval si v tomto případě osmičku křížovou. Nyní opět si dáme zbytek balíčku nahoru, budeme si držet mezírku, ale protože nemáme stůl, tak uděláme takto double undercut, to už jsme si ukazovali také v předchozích videích. Divákovou kartu máme tady nahoře a nyní můžeme udělat také rifle shuffle, takže opět nepotřebujeme ten stůl, ale opět si musíme dát pozor na to, aby nám naše karta skončila tam, kde potřebujeme, to znamená druhá od vrchu. Pokud bychom nechtěli dělat rifle shuffle ani na stole, ani v ruce, tak požádáme diváka, aby si vybral kartu, on se na ní podívá, v tomto případě je to ESO křížové, takto kartu vrátíme zpět a v této ruce máme zbytek balíčku. Nyní na tuto kartu můžeme položit rychle další kartu, zbytek balíčku nahoru, ale držet si opět mezírku. To znamená, že vybraná karta je nyní druhá od vrchu tady této části balíčku. A nyní opět uděláme double undercut. Takže další metoda, pro jistotu ještě zopakuji. Diváku vyber si kartu, jdeme tomu tuto, dvojka kárová. Nyní takto jsem rychle vložil nahoru další kartu, double undercut a nyní je dvojka na druhé pozici od vrchu. Jak jsem říkal, těch metod je celá řada, ještě ukážu jednu. Pokud bychom měli balíček, kde jsou dvě karty stejné, tak nemusíme kartu kontrolovat nahoru, ale můžeme jednu z těchto karet divákovi vnutit. Takže dejme tomu, že bychom měli dvě karty stejné, v tomto případě krále srdcové, vložíme mezi ně
nějakou náhodnou kartu a nyní divákovi tuto vrchní kartu nutíme, to znamená, můžeme udělat třeba Riffle Force, tak to si rozdělíme balíček, zbytek přijde nahoru, opět si tady držíme mezírku, nyní požádáme diváka, aby nám řekl stop kdykoliv při rolování takto palcem po okraji balíčku, takže dejme tomu, že nás zastaví kdekoliv, my to v podstatě ignorujeme, kde nás zastavil, ale balíček zvedneme na místě, kde máme mezírku, nyní mu ukážeme tu jeho kartu, nebo on si ji vezme a tyto karty dáme zpět nahoru. Takže divák vidí svoji kartu krále srdcového a my zároveň máme duplicitní kartu na druhém místě od vrchu balíčku. Nyní stačí, aby vám divák karty kamkoliv vrátil a vy už vlastně nemusíte nic dělat a můžete se pustit do závěrečné fáze tohoto triku, kterou si ukážeme nyní. Závěrečná fáze je velice jednoduchá, nyní si ji tedy ukážeme. Budeme předpokládat, že divákem vybraná karta byla král srdcový. Tento trik funguje pro všechna jména, která mají od 2 do 8 písmen, to znamená drtivá většina jmen. Pokud bychom měli nějaké další jméno, můžeme se zeptat na jeho přezdívku na škole, nebo třeba na to, jak mu říkali doma a tak podobně, měla by to být nějaká zkrácenina. Ale jak jsem říkal, většina jmen by měla být bez problémů pokrytá. Můžou nastat dvě situace. A to buď to ta, že divákovo jméno bude mít buď to 5 nebo 7 písmen, to bude jedna situace, nebo druhá situace, budou všechna ostatní jména, to znamená jména, která mají 2, 3, 4, 6 nebo 8 písmen. Takže dejme tomu, že si vezmeme jméno Petr, to jméno má 4 písmena. Tady stačí v podstatě karty vyskládat, takže P, E, T, R. Nyní budeme eliminovat stejným způsobem, jako jsme to viděli v předvedení, to znamená P, E, T, R, P, E, T, R, P, E, T, R a nakonec vždycky vyjde nebo zbyde ta karta, kterou si divák vybral. Pokud by jméno mělo 5 nebo 7 písmen, dejme tomu, že bychom měli jméno David, tak nejprve, než karty vyskládáme do řádku, tak změníme jejich pořadí. To znamená, že si řekneme D, A, V, I, D. Tak to jednoduše vyskládáme na kopičku a nyní úplně to stejné. Takže D, A, V, I, D a budeme opět eliminovat úplně stejným způsobem. Takže D, A, V, I, D, D, A, V, I, D, D, A, V, I, D, D, A, V, I, D. A opět nám tady zbyde diváková karta. Takže to by byl trik velice jednoduchý, bez přípravy využívá informaci od diváka. Snažil jsem se ukázat více způsobů kontroly karty, doufám, že toto video nebylo tedy pro vás moc dlouhé, snad ne. Pokud se vám líbilo, dejte palec nahoru, dejte také odběr, pokud se chcete učit další triky, no a já se budu těšit zase někdy příště.